Tak teďka vypneme světlo a opakujeme to už bez toho zbytečného. Takhle jednoduše vypneme a ukončíme tu expozici. Takhle to vypadá. A teďka mi to připadá docela nudný, tak bych ten příběh ještě trošku ozdobila baterkou a můžu tam přidat světílka, takové hvězdičky. Tak to vypneme zase. A jedeme. Tak, tohle necháme. Teď budou hvězdičky. Když děláme hvězdičky, tak nejdůležitější věc je držet tu baterku nejhybně a svítit úplně doprostřed objektivu. Jo, a to je vidět. Jsou tady ty hvězdičky. Tak další věc bude polosféra. A to je zrovna to, proč jsem tam dala tu trubku. A abychom udělali hezké polosféry, tak budu potřebovat pomocníka. Poprosím Tomáše, aby zavíral rukou objektiv. Tímhletím způsobem budeme přerušovat tuto expozici, takže když tam bude ta ruka před objektivem, tak prostě nebude vidět, co se tam děje. To světlo nebude vidět. Když ruka jde pryč, tak vlastně ta expozice běží dál a to nám pomáhá dělat záběr v několika častí bez nutnosti to světlo vypínat a všechno během jedné dlouhé expozice.